Vstupní brána do Orlických hor, dýchající dlouhou a rozmanitou historií. Město, které je neustále v pohybu a které žije. Krásu uvidíte při pohledu z renesanční radnice. Hrdost pocítíte při pohledu na rodný domek FL Věka. Chuť poznáte, když se napijete dobružského piva. Snad každý z nás chce zažít pocit vítězství. Bez ohledu na to, co děláte. Vkládá se zde mnoho úsilí do sportu, vzdělání a kulturního vyžití. Město, ve kterém stojí za to se zastavit. Dobruška. Milé dámy a páni, dovolte, abych začal trošku tak osobně. 60 rokov som žil v Bratislave. Veľa kontaktov na univerzite, v dieceze, veľa kontaktov v sociálnej oblasti, založil som okolo 50 rôznych organizácií vincentínskych, sociálnych, charitatívnych, dielo pre 200 bezdomovcov, noclaháreň. A teraz zrazu ste vytrhnutí z tohto prostredia v 60-ke a máte žiť si úplne v cudzom svete. Je to zaujímavý zážitok takého vytrhnutia aj s koreňmi. Ja by som vás chcel všetkým pogratulovať a popriať, aby ste sa tešili z toho, že tu ste zakorenení v Dobruške, že tu máte svoje korene, že slávite Vianoce. Tie sa tu slávia už vyše 100 000 rokov. A teda ste tu zakorenení. Je otázka, že ako slávime tie Vianoce, že aké sú tie naše korene, či to neostáva len na povrchu. Je otázka, či napríklad nezostali sme len pri farbičkách a pri zapálení stromčeka a pri dobrej večeri a pri rodinej pohode a televízii. To nie je úplne posolstvo Vianoc. Dovolte, aby som ukončil jedným pre mňa krásnym vinšom, ktorý si ľudia v advente a Vianoce, ktorým si vinšujú už stáročia u nás, v mojom rodisku a okolí. Dobre sa mávajte,
a s Bohom bývajte, všetci tu domácí, vy drahí rodáci. Nech vás Boh požehná a dá vám spasenia, dá všeho v hojnosti dla vašej žiadosti. Nech zošle anielov, tých dobrých priateľov, aby z vás každého chránili od zlého. Vážení a milí spoluobčané, naše město slaví své nejvýznamnější výročí, a to je 700 let od první písemné zprávy o městě. A řada akcí se nám povedla uskutečnit, ale některé jsme museli odložit na příští rok. Můžeme se těšit na koncert Ondřeje Brzobohatého, Ondřeje Havelky a Melody Makers, koncerty skupin MiG-21 a Čechomor, a také se budeme těšit na představení Semaforu s panem Suchým a Jitkou Molavcovou. Chtěl bych vám všem popřát do adventního času hodně optimismu, zdraví a štěstí a především krásné a veselé Vánoce. Krásný adventní večer. Spolek FL Věka společně s městem Dobruška pro vás připravili projekt s názvem Světlo v temných časech. Chceme vám v této zvláštní době přinášet pozitivní atmosféru, krásnou hudbu, zajímavé informace a reportáže a vůbec šířit pozitivní náladu. Uchovávejte si světlo v duši a naději pro příští časy. Milí Dobrušťáci, máme za sebou podivný rok, rok, který ovlivnila nečekaná epidemie, která nám vzala vítr z plachet, nám na městě tím, že jsme museli zrušit spoustu akcí, které jsme pro vás plánovali na oslavu 700 let našeho města. Přeji vám krásné Vánoce a do nového roku hlavně dobrou náladu.